Máme tady další let's play, asi po dvou týdnech, což je u mě opravdu nezvyklý, ale jo, je tady. Zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady máme teda další reálko. Říkal jsem, že nebudu asi tak často, už je tady totiž další reálko asi po necelých dvou týdnech a je to fakt rychlý. Ale mám tady zase hodně věcí, co bych vám chtěl ukázat, máme tady hodně čestek, máme tady nový deck, se kterým se vám chci pochlubit. A je to fakt hodně, takže si myslím, že můžeme začít. Tak, prvně začneme asi otevíráním čestek, aby jsme si nějak tak zlepšili náladu. Začneme teda samozřejmě těma nejhoršíma čestkama až po ty nejlepší. Takže začneme silver, funguj, dobrý. Začneme silver čestkou. To proklikáme, tady nic. Potom dáme určitě gold čestku, protože ta je taky hrozně naprd. Nikdy mi nepadl z gold čestky, já jsem skoro snad ani neviděl, že mi někomu padla nějaká legenda z gold čestky. Co jsem fakt viděl, tak i z té silver čestky lidem padají častější legendy. To je prostě úplně hrozně divný. Tohle bude epic. Buď epic nebo legenda. A epic, X-Bow. Tak to je trapárna, velká trapárna. Dáme free čestku, potom crown čestku a potom teda magical čestku. A další epic. Common karty, bohužel. Tak, teď tady máme poslední dvě čestky, crown čestku, mojí snad nejoblíbenější čestku, ale to už jsem říkal minule. Hodně goldů, což je super. Rarky už jsou za náma. Už máme po rarkách, teď budou buď dvě komonky, anebo minimálně epic tam bude. Tak, teď buď epic nebo legenda. Další epic. Ach jo. Dobře, a máme tady poslední magical čestku, kterou jsem opravdu dlouho neměl. No a zajímalo by mě, jaká je vůbec procentuální šance na legendu, jestli je to třeba 5%, 10% nebo 15%, ale vím, že je opravdu celkem jednoduchý, aby vám tam vlastně padla legenda. Takže jsem fakt zvědavej, doufám, že tam něco padne dobrýho a jdeme teda na to, takže kolik? 700 goldů, to je jak z crown čestky, ale ještě 7 karet. Ty jo, napínavý to bude. Ice Spiriti, Ice Golemové, Minion Horda, Mega Minioni, Kanony, Urnejsky, čtyři Giant Skeletoni. Teďka jsem snad To bych kecal. Po hrozně dlouhé době jsem teďka hrál proti týpkovi, který hrál s Giant Skeletonem. Giant Skeletona už říkám to vůbec dobře. Je to Giant Skeleton, že jo? No prostě po dlouhé době. Jo, mimochodem teďka 4 prohry asi nebo 5 proher po sobě. V minulém videu jsem byl teda strašně happy, že jsem dostal arénu 9, že jsem se tam dostal vlastně. Dva dny na to jsem se dostal až na 3360 pohárů, což je na mě hrozně dobrý výsledek, teď jsem zase spadnul, protože se opravdu nedařilo, týpci tady měli fakt dobrý deky proti mě měli. A mám málo goldů, už je tady zase hodně věcí, které můžu upgradeovat, který bych i upgradenul a nemám na ně goldy, takže rozhodně se vrhneme do Grand Challenge a to bude vlastně i, řekněme, náplň tohohle z toho dílu, že si zahrajeme především Grand Challenge s tímhle s tím deckem. Uvidíme, jak se bude dařit, ještě mrkneme, napíšeme, ať lidi pozdraví do videa, aby se neřeklo. Jinak bych se opravdu chtěl strašně moc omluvit za pauzu, za dlouhou pauzu, která byla. A pokud byste chtěli nějaký livestream, jelikož už strašně dlouho chci udělat livestream, tak pokud u tohohle z toho videjka bude 500 lajků, tak ten livestream se pokusím udělat úplně co nejdřív. A bude to úplně parádní prostě, mám úplně nové věci do livestreamu, myslím si, že je tam opravdu co ukázat a strašně se těším. Tak, pozdrav jsme poslali, deck máme připravený, v šupu mám Inferno Dragona, kterýho si kupovat nebudu, opravdu ani žádný peníze reálný do té hry už nechci dávat. No a padl, to je hloupý slovo, koupil jsem si v shopu jsem si koupil Minera za 40 000. Takže už máme opravdu hodně legend, máme tady teda Lock, což je úžasná karta, všichni na ní nadávají, já mám Lock strašně rád. Potom tady máme Minera, Princeznu, Lumberjacka, Lávu, no a potom někde tady nahoře ještě Ice Wizarda a Princeznu jsem říkal. Máme teda 6 legend, což už je z čeho vybírat, ještě 3 legendary karty a budu mít úplně každou kartu ve hře, s tím, že teda tady ještě vycházejí tady ty karty, tady vyjde ještě jedna legenda. Pravděpodobně by to měl být
Asi ten Electric Wizard. Já nevím, viděli jste, doufám, že jste viděli minulý videjko, pokud ne, tak se na ně nezapomeňte mrknout. Ale opravdu nevím, co by to mohlo být. Každopádně, zkoušel jsem i Troll Xbow decky, nefungujou. Mám, možná ještě bude tady? Ne. Tady jsem si dával Full Legendary deck. Tady to je Royal Giant deck, ten je taky hodně dobrý. Na ten případně, pokud se nezdaří s tady tou armádou, tak rozhodně přepínáme na tady ten deck, protože ten je opravdu hodně dobrý. Přemýšlím, se kterým deckem to zkusíme. Pokud dáme si jednu hru a pokud hned ta jedna prohra s tímhle deckem znamená, že přepínám na Royal Giant deck, protože ten je opravdu hodně dobrý. A upgradeneme si roketku na level 7, protože opravdu hodně chci. Šetřil jsem na to dlouho, nebo dlouho, no prostě dlouho, asi dlouho. A vstoupíme teda do Grand Challenge. Mimochodem byly teďka, jak jsem netoučil, tak mezi tím byl samozřejmě King's Cup, který jsem zkusil, jsem ho asi třikrát, mám pocit. Tady máte tournament King's Cup, jeden win. Dvakrát jsem to teda zkoušel s tím, že ten jeden win, to jsem vyhrál jednou, ostatní jsem naschval prohrál, protože jsem chtěl pustit, další, že budu točit, nakonec jsem teda netočil, bohužel. Ale když jsem se opravdu snažil v tom King's Cupu, tak jsem dal 9 výher, což si myslím, že je opravdu hodně slušný. A v Grand Challenge máme rekord 5 výher. 5 výher je moje maximum. Tak jsem, Ne, moje první výhra v Grand, moje úplně první Grand Challenge, tak to bylo snad asi, nevím, je fakt možný, že ten rekord byl teda těch 5 výher, ale chci jich dát minimálně 6-7. Vstoupíme teda z toho gemu, jsme do toho dali. A jdeme teda s tímhle deckem, tady ten deck je opravdu dobrý, hlavně Lightning Spell, tady úžasně ničí defense, potom, nebo defense, vlastně tu ty útočníkovo trupy. Potom tady máme Inferno Towerku, která samozřejmě Royal Gianty, Gianty úplně rozmetá. Ice Spirit na případný freeze, nebo za, tady za prince, který mám na 400, což je paráda. Ice Wizard, Archerky a Zep, tohle a Hog Rider, to už komentovat nemusím. S tím, že Hog Rider je na 8, takže paráda. A myslím si, že můžeme teda startnout Grand Challenge. Tohle video bude asi hodně dlouhý. Doufám, že ho teda dokoukáte až do konce. Takže good luck, máme tady dokonce spectatora. Ten bude pravděpodobně od nás. Když jsem psal, že video. Aha, týpek staví kolektor. Škoda, že nemám ten deck s raketkou. Dobře, Ice Spirit, doufám, že ho ten Knight předběhne. Ježíš, to je. To si děláte prču. Ten Ice Spirit je strašně rychlej. Ale dobrý, freeznul to. Nestíhám, že jo, nestíhám. Ty vole, ty guardi. A ten Pritz mohl dát tak pěknou damage. Zničil nám paš pár elíkama, no a má tady ještě, má nebo paš push? Vy jste mě minule opravili, je to teda push, takže tomu budeme říkat push, je to prostě push, push. Tak, s tím, že má teďka bohužel ještě položený kolektor, takže má i výhodu elixírovou a má posílal čtyřkovýho peku, velkýho. S tím, že samozřejmě tohle videjko bude hodně timelapsovaný, hodně dlouho tady, nebo ve velkých částech tady nebudu ani mluvit a budou jenom zrychlený záběry, ty vole. To je vřiti. Dobrý, nemá zep, tak pohoda. Pohoda, týpek nemá zep. Doufám, že mušketýr level 7 nesundává. Aha, dobře, tak je to jedno. Tak tady krásný freeze na mušketýrku. Mušketýrka bohužel dala nějakou damage. Musíme se připravit na jeho counter. Což použije zase miniony. A použije guardy. S tím, že uděláme něco takovýhleho, připravím si zep. Tak jo, konec towerky, konec bitvy, měníme deck, rozhodně změna decku. Tohle je tak strašně, To je tak strašně špatný, když vstoupíte do Grand Challenge a hned první attack je prohra. To je strašně špatný. Přepínáme na Royal Giant a tady už máme princesku, Lock, Ice Wizarda. Tady už je to z části hodně i Legendary deck. Uvidíme, jak se bude dařit teda. Tak, ježiš. Jídák Max. Ty vole, to jsou niky. Další terorista, dobře. Tady ten deck mám radši než ten, protože raketka zase zničí všechno, je tady Inferno Towerka, Skeleton Army. Co on může poslat?
Dobře. Takhle, takhle, krásný raket, pojď, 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 raket. A dobrý. Raketka krásný. Ušetřili jsme určitě, jsem hodně ušetřil. Měl tam archerky, měl tam baby dragona a měl tam miniony. Takže to byl opravdu hodně hezký ušetření. Pošleme si teda mega miniona s tím, že je na 6, což mě štve. Mega miniona bych chtěl na 7, toho si teďka requestuju. Hoga jsem teda dorequestoval, to mám pocit, že se vám slíbil, že v příštím videu už bude na 8, což teda je. A pokusíme se to tady teda nějak slušně zahrát. Doufám, že nemá Inferno. Tady ten deck nemá Zep. Teď máme sakra velký problém, musím tu raketku opravdu hodně dobře zahrát, prosím, to nestihne. Krásný, všechno zničila. Skeleton Army hodně blbě hozená, Skeleton Army měla jít mnohem díl. S tím, že tady udělám něco takovýhleho, krásný, hele, vezmu i ty archerky, vzadu. Paráda, a teďka už nám stačí teda jedna raket. S tím už se nebudeme tady asi srát. Tady mu teda dáme menší distrakt a raketka level 7, poslední a paráda. Máme tady první výhru v téhle Grand Challenge. Tak. Dobrý. Samozřejmě jedna věc, jakmile vyhrajete v Grand Challenge víc jak dvě výhry, nebo prostě jakmile dáte v Grand Challenge dvě výhry, tak už se vám to vyplatí za ty gemy, co jste dali vlastně do toho. Protože když se podíváte do shopu a zjistíte, že tisícovka goldů, tam stojí 60 gemů, tak si můžete vypočítat, že už teďka to skoro vychází, takže paráda. U tohohle deku zůstáváme, posíláme teda, jdeme další etek. Tady někdo zkoušel friendly battle, bohužel nevezmu. A uvidíme teda, co přijde. Lok je strašně dobrá věc proti třeba Skeleton Army nebo proti dekům, kde jsou opravdu ty skeletoni především a takovýhle věci. Tak, trošku méně tradiční začátek, Royal Gen dozadu. A sakra, to bude problém tohle. To bude menší problém, chvilinku to bude chytat tady princeznu rozhodně. Uvidíme, jak to týpek zahraje. Dáme mu tam roket? Dáme, já mu ji tam dám. Ach jo, to si děláš! Tak, rozhodně Skeleton Army, krásně. Tady se to postará úplně o všech. Ajajajajajaj, ten Mega Minion. Mega Minion si určitě dá ránu. Hlavně ne dvě. A dvě rány. Vidíte, dal si dvě rány a minus 500 hit pointů, jo. Takže bohužel. Tady rozhodně raket. Krásná raketa, smete všechno, koukejte. Parádní raket. Parádní, parádní, parádní. A nám stačí jedna jediná raketka. A bude konec. Tak, zase Skeleton Army, to už tady jednou bylo. Zep měl připravenější než minule. Ale stejně mu to nevyšlo. Takže tady poslední vteřinky jeho života. A přichází druhá výhra v Grand Challenge. Prosím. Přichází druhá výhra v Grand Challenge, schválně necháme Royal Genta. Týpek se snaží ještě kantrovat, ale už nezvládá. Raketka to dokončila, pošleme ještě good game tady ubrančenýmu. Yoda the Midget. Příšerný jméno, dobrý. Dvě výhry ze tří her, to si myslím, že na tom nejsme úplně nejhůř. A je vidět, že tady ten deck funguje víc, takže možná vám asi doporučím tady ten deck víc než ten Prince deck. Ten se hodí spíš do multiplayeru, je vidět, že do Grand Challenge. Je to horší. Osmičkový, tak ty 4 na jednu ránu, nejdou, bohužel nejdou. Tak, pěkná damage, 600 hit pointů, s tím jsem nepočítal. Dobře. Pošleme si dozadu Mega Miniona. A uděláme tady jednu věc. Budem doufat, že nemá Minion hordu. Protože to by úplně rozdrtilo tady. Můj push. Skeleton Army. A jestli má týpek... Aaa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 a
Předčasný smích, velmi předčasný smích. Tak jo, tohle je konec. Tohle je konec, týpkovi stačí dvě rány od fireballka, dobře. Druhá prohra v Grand Challenge, samozřejmě už jsme v plusu, co se týče toho, ale já chci prostě goldy, abych měl z čeho upgradeovat. Dvě výhry, dvě prohry, to je hodně špatný, teď je to hodně špatný. Bohužel. Zase špatný šíp, je tentokrát dobrý zep, ale zase mu tady Inferno rozdrtí ty jeho golemy. Takže good game. A pokračujeme. Tak, už máme 3200 golů, to už si myslím, že je dobrý, ale opravdu chtělo by to minimálně těch 5 výher, protože jinak to fakt stojí za prd. A chci si za to upgradenout minimálně jednu kartu. Týpek brečí, o, týpka to nedolevlilo, já jsem myslel, že Grand Challenge dolevlujou. Takže týpek level 8, to bude zajímavý. Týpka to zřejmě naštvalo. Takže tady máme tady teda pokračování. Dobře, tak tohle z toho týpka rozdrtíme na 3 a pohoda. Takováhle free výhra se vždycky hrodí. Já si myslím, že ten týpek by mohl ještě něco uhrát. Možná. Ale jakmile viděl, že mám lock, tak věděl, že proti jeho Goblin Barrel a Skeleton Armě už je to skoro zbytečný. Tak jsme na 4000, další výhra už znamená o tisícovku víc. A to už je opravdu hodně dobrý, takže jdem to zkusit. Tak, good luck. Pi 2, uvidíme, co v něm je. Další level 8. Ty level 8 jsou nebezpečný nějak. Ale opravdu viděl jsem level 8, desítkový komonky. Prostě tady ty levely vůbec nemusíme soudit hráče podle jejich levelu, protože karty můžou být tak vysoký, že člověk ani neví. Tak, věc, na kterou neexistuje lepší counter. Paráda, miner je taky dole, wow, týpek kouká. Nám by tady stačily snad 3 nebo 4 raketky, případně kdybychom chtěli tohle týpka můžeme doraketovat, ale stačí tady Royal Giant, takhle ze strany chytře, což asi jako, neříkám nečekal, ale tak je to přece jenom jinak, než jsem hrál doposud. A tady to si rozhodně necháme. Tak, nám tady stačí vlastně už jenom to, raket. Takže paráda. Good game. A máme tady pátou výhru v Grand Challenge. Kdo by to čekal, dvě výhry, dvě prohry byly před chvilinkou. Dokonce jsme se dostali teda až na pátou výhru. Takže thanks. A uvidíme, jestli dokážeme pokořit rekord 5 výher. Teda zřejmě. Zřejmě je to rekord.
druhá towerka 100% dole, pokud nedá nějaký silný zep nebo něco tady hodně dobrýho, ale druhá towerka teda dole, s tím, že pokusíme se i o třetí třeba, Push už máme dostatečný. Dva Royal Gianti, dvě princezny, Mega Minion a tohle to jsou teda tři crowny. Takže paráda, týpek to asi, tady je vidět, že to i vzdal, přece jenom 2-0 už by za posledních 24 nedohnal. Takže krásný, šestá výhoda v Grand Challenge, což znamená zatím nejlepší Grand Challenge, co jsem tu kdy měl. A taky nejvýhodnější, pochopitelně. Goldy už jsou pěkný, z toho už se dá něco dělat, pokračujeme, máme tady 1400 goldů pro další výhru. Další výhra znamená 1400 goldů a to už jsou opravdu veliký prachy, se tady pohybujou. Takže uvidíme. Nejvyšší výhra je 22 000 goldů, což už by mi tady, čímž už bych splatil téměř všechny své karty. Tak, doufejme, že nestihne tady skeleton graveyard, teda že to nestihne dát, vypadá to, že ne. Má fireballku. Jeden hit point! Ten týpek má takový štěstí. To je takový lakr. Royal Giant, zaměř to. Krásný. Bohužel jen z jedné strany. Tady ten týpek má takový štěstí. To není ani možný, jaký on má štěstí, jestli pošle tady... Nebezpečná armáda tady pochoduje, skeletonová. Krásný lok, úplně všechny smetl. Tak, máme tady teda Mega Miniona, jedna rána, v pohodě. Tak, víme teda, že má fireballku. Ten jeden hitpoint mě teda mrzel, to jsem si myslel, že bude už opravdu něco úžasného tady. Bohužel ne. Viděli jste to? Já kdybych tam hodil roket, tak to vyhraju. Já jsem se nekoukal. Já jsem nevěřil, že tam má tak málo hitpointů. 6 výher, teda 6200 goldů, 250 karet. Myslím si, že tohle je dostatečný. Takže 6200 goldů, máme 7000, za to upgradeneme dvě karty, možná tak. Tesla, Inferno Tower, karet je tady hodně. Elixir Collector, Royal Giant, Goblini, Archerky, pěkný. Minipeka 18x a teď hodně epiků. Tak jo. Ale Grand Challenge určitě parádní, z Grand Challenge půjdeme i příště. Určitě pokud se mi povedou našetřit gemy. Přibyly taky nový achievementy, který jsem už nějak tak splnil. Tournament player nic. Rozhodně si tady dáme si tournament potom. Create and finish one tournament. Za 100 gemů, protože to dostanu zpátky. Potom získej 1000 karet vlastně z turnamentu, to taky je v pohodě. Potom friend in need, donatování, to se teďka snažím nějak tady donatovat, takže i nový achievement, je pohoda. Tyjo, kdo mě to tady furt to? Jaký Samuel, co to je zase za paka? Za pako? Ten je od nás tady. No, paráda, jako dobrý. Tak tohle by bylo teda z tohle videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Je to nejdelší video snad, co jsem kdy točil. Z Royalka. Má to 40 minut, já to musím se stříhat aspoň tak do 20 minut. A jak říkám, tohle by bylo teda z tohle videa všechno, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho odnotit lajkem, pokud chcete co nejbližší dobrý livestream, tak tady dejte 500 lajků, jak jsem říkal na začátku. A uvidíme se tady zase u dalšího videa, mějte se krásně. A čau.